Dobrý den, my vás vítáme u našeho nového videa, které tak navazuje na to předcházející, kdy jsme se podívali na 20 jezdců, které se podle nás vyplatí sledovat. A jelikož byl zájem, tak jsme se rozhodli, že se podíváme na dalších 20 jezdců, které se vyplatí sledovat, protože si myslíme, že jsme nezahrnuli všechny a tak se vám pokusíme představit dalších 20 závodníků, kteří by mohli být dobří v této sezóně. Takže já jsem Honza Moravec, je tady se mnou Vojta Růžička. Tak přeju dobrý den. A asi jdeme na to, takže Vojto, představ zase svého prvního, jako jsme to dělali minule. Mm-hmm. Tak jako prvního jsem tady vybral Mikela Frolicha Honorea, což je takové jméno, které se objevilo až v loňské sezóně, dříve se o něm moc neslyšelo, je to závodník, který ale závodí za Quickstep už od roku 2018 a smlouvu má až do konce letošní sezóny. On má docela takové solidní výsledky z těch juniorských závodů, má první desítky z juniorského Paříž-Roubaix, Liège-Bastogne-Liège nebo Lombardie, ale poprvé se v tom profesionálním pelotonu ukázal asi až na loňském Giro, kde jsem ho poprvé já tady zaregistroval ve druhé etapě do Agrigenta, kde tedy v tom klasikářském dojezdu dojel třetí za Degem Ulissem a Petrem Saganem, takže tam to byl hodně solidní výkon. Pak ještě ukázal, že umí i zasportovat, když v hromadném sportu v šesté etapě do Matery skončil sedmý. A ještě výborně se předvedl ve 13. etapě do Monceliče, to byla ta klasikářská etapa, kde ačkoliv rozjížděl sprint ve finále Joao Almeidovi, tak sám dojel na pátém místě. Letos má jet znovu Giro, ale už bychom ho měli vidět dřív, měli bychom ho vidět na závodě kolem Provence teď v únoru. A co se týče jeho specializace, tak je to velice rychlý závodník, takže se může soustředit i na sprinty hromadné, může se soustředit na takové závody typu ardenské klasiky. A je to docela velký univerzál, takže opět to spektrum závodů, na které může on vítězit, je velké. Takže myslím, že letos bychom ho už mohli vidět vítězit častěji než v loňské sezóně. Podle mě Honoré by mohl zaměřit i na klasiky, mohl by to být dobrý typ, dobrá karta, nebo alespoň teď v těch prvních letech sbírat nějaké zkušenosti, ale určitě si myslím, že tým Deceuninck na něj v některých případech vsadí třeba do těch nějakých hromadných závěrů a tak, a Honoré určitě se vyplatí sledovat. Můj první výběr je Joris Nieuwenhuis z týmu DSM, což je 24-letý odchovanec z týmu Sunweb, a je vlastně jedním z těch závodníků, který kombinuje jak vlastně silniční cyklistiku, tak cyklokros. V cyklokrosu má zatím tedy možná o něco lepší výsledky, třeba teď na nedávné mistrovství světa v Ostende skončil 10., což je určitě skvělý výkon, ale i na silnici dokázal být například 4. v jednom hromadném sportu na závodě kolem Kalifornie, 2. skončil na závodě kolem Norska, anebo v loňské sezóně skončil 3. na závodě Paříž Tour. Myslím si, že Joris Nieuwenhuis se bude dál zlepšovat a ta letošní sezóna bude pro něj průlomová, že ho uvidíme připsat si minimálně jedno první vítězství na silnici, ať už ve sportech, možná na nějaké menší klasice. A já si myslím, že tým DSM na něj může sehrávat ty klasiky, protože na ty klasiky by mohl být opravdu dobrý tip a ten plán tomu nasvědčuje. Měl být Omloubet, Neusblatt, Strade Bianchen a také Paříž-Roubaix. Takže uvidíme, jaký tým DSM s ním bude volit plán, jestli bude pracovat pro lidi, jak je třeba Tiš Benot, anebo jestli i Nieuwenhuis dostane volnou ruku. Uvidíme. Určitě může být jedno z těch překvapení letošních klasik a tým DSM bude asi dobrý tým pro jeho rozvoj. Můj další závodník je už jméno, o kterém jste zřejmě slyšeli více, a to je Alberto Bettiol, kterému je 27 let, takže to není žádný nováček v pelotonu, protože v profesionální pelotonu již od roku 2014. Celou kariéru strávil v Cannondale nebo po případě v těch dalších navazujících týmech, v současnosti tedy EF. A v roce 2016 začal poprvé sbírat nějaké první desítky z větších závodů, má třeba druhé místo z Bretagne Classic. V roce 2017 ukázal, že umí i poměrně kopcovité klasiky, protože byl šestý na San Sebastianu. Ale poprvé se asi ukázal až v roce 2019, kdy tedy nejprve čtvrtým místem na E3 tenkrát za Zdenkem Štyberem, Woutem van Aertem a Gregem van Avermaetem, ale poté hlavně na závodě kolem Flandry, který dokázal vyhrát, což byl tenkrát poměrně šok, protože on
to nebylo žádný náhodné vítězství, že by na něj někdy zapomněli z úniku favorité, ale skutečně nástupem na Oudek a Varemont se ho snažil zachytit Greg van Avermaet, Oliver Nasen a nedokázali to a poměrně suverénně se nakonec dojel pro výhlu na Flandrech. Ačkoliv tedy dokázal už tedy vyhrát jeden z největších závodů na světě, tak poté se po něm tak trochu znovu stohla zem a po té době čeká na nějaké další velké vítězství. Letos jsme občas začali vidět, má čtvrté místo ze Stráde, čtvrté místo s Gent Wevelgem, ale myslím, že letos už by opět mohl patřit k těm nejlepším na klasikách. Může se podle mě dobře prezentovat jak na těch kostkovaných klasikách, tak i na těch ardenských, protože s obou dvou má docela dobré výsledky z minulých let a Alberto Betiol určitě má ten potenciál jako vítěz Flander a zase bychom ho měli začít vítězit i na těch největších závodech. Podle mě Betiol, hlavně na těch dlážděných klasikách, by měl být dobrým typem, protože tým EF přišel o Sepa van Marka, který přišel do týmu Israel Startup Nation, takže Betiol by měl být asi jediným a hlavním lídrem. K ruce navíc dostane zkušené pomocníky, jako třeba Jens Kleire, Sebastian Langeveld, možná Michael Valgren, který ale si teď na závodě Etoile de Bessèges zlomil ruku, takže uvidíme, jak to bude s Valgrenou sezonou, ale Betiol by měl být teď tou hlavní kartou týmu EF Nippo na těch klasikách. Já se posunu dál, protože můj druhý výběr je Valentin Madua s týmu Groupama FDŽ, což je další talentovaný jezdec, obrovský univerzál a teprve 24-letý Francouz. A FDŽ s ním počítají na dlouhou dobu, protože má smlouvu vlastně až do sezony 2024. Zatím má na kontě jenom jednu výhru, a to z klasiky Paříž-Bourges z roku 2018, ale do top 5 a do top 10 už nakoukl na spoustě klasik, na spoustě závodů, například naposledy na Paříž Tour v roce 2020, kde skončil pátý a přesportoval tam právě už dnes zmiňovaný Joris Nieuwenhuis, ale Madouas byl ve své kariéře také 13. na Giro, nebo 11. na Volonském šípu, či 14. na Flandrech, a čtvrtý v etapě na Pas de Peyrol, což jsou takové docela nesourodé výsledky a všechny poměrně dobré. Takže to ukazuje tu jeho univerzálnost, že může být dobrým na klasiky, jak na ty dlážděné, tak na ty ardenské, umí zjet kvalitně 3-týdenní závod a umí zvládnout tak těžká stoupání, jako je třeba Mourde-Huy nebo Pas de Peyrol. To ukazuje tu jeho univerzálnost, ale to má v plánu Strade Bianche Ronde a Tour de France. Já osobně čekám, že ho uvidíme i na těch ardenských klasikách, kde by mohl být i lídrem týmu FDŽ. A podle mě letos bude mít průlomovou sezonu, to znamená nějaké větší vítězství, nebo minimálně po něm bude sahat výrazně. Já docela čekám, že by se mu letos už mohl podařit vyhrát etapu na Tour de France nebo na nějaké jiné Grand Tour, pokud jí pojede. Další jméno je Lukas Hamilton, tedy 24-letý závodník, jeden z velkých talentů současné cyklistiky, závodí tedy celou kariéru za tým Mitchelton, popřípadě teď už za tým Bike Exchange. On patřil k velkým talentům už před několika lety, kdy sbíral dobré umístění na těch největších juniorských závodech. Má tedy například čtvrté místo z Tour de Avenir v roce 2017, to byl ročník, kde vyhrál Egan Bernal před Björgem Langbrechtem, takže ho porazili jenom ti opravdu nejlepší závodníci. Má také druhé místo ze stejného roku na Baby Giro, kde prohrál pouze s Pavlem Sivakovem. Vyhrál závod kolem Alsaska, což je taky jeden velký závod těch juniorů nebo závodníků do 23 let. A v roce 2019 se mu již podařilo získat i profesionální vítězství, kdy vyhrál Coppi e Bartali. A má i čtvrté místa v etapách na Grand Tour, například na Giro. Vyhrál etapu na Czech Cycling Tour, takže tady jsme ho mohli vidět i na českých silnicích. A v roce 2020 jsem ho já docela sledoval na Giro, protože tam se zdálo, že by mohl i útočit na sahat po tom celkovém pořadí. Byl po 10. etapě byl na 15. místě, ale ta jeho ztráta na vyšší příčky byla velice malá. V tu chvíli byl například i před Tyem Hartem, který potom vyhrál celkově, takže tam to bylo v tu chvíli hodně nahuštěné. A podle mě by se mu ta první desítka možná i povedla, ale tým Mitchelton pak musel odstoupit kvůli těm několika případům na COVID. Takže to trochu zbrzdilo kariéru Lukase Hamiltona, ale já myslím, že letos už to zase bude, mohlo by zase vítězit
protože má objet Tour de France a podle mě by tam mohl být docela i volnou ruku, protože Simon Yates sice má jet i Tour de France, ale má předtím jet i Giro a nevíme, kde se zaměří na celkové pořadí, takže podle mě Lucas Hamilton by na Tour de France mohl sahat po etapách. Uvidíme, jestli bude zkoušet celkové pořadí, to myslím, že spíš ještě ne, ale ty etapy tam bude patřit podle mě k těm hodně viditelným závodníkům. Vlastně na Giro loni byl velmi, velmi aktivní, byl vidět v tom prvním týdnu a ten jeho právě byl velmi sympatický. Já doplním, na Czech Cycling Tour v roce 2019 jsem naprosto tým Mitchelton dominoval a Lucas Hamilton tam skončil celkově druhý za Darylem Impim, takže i pro české prostředí známý jezdec. Ale já se posunu dál, protože mým dalším jezdcem je Spurter Tim Merlier ze sestavy Alpecin Phoenix, už 28-letý, takže poměrně zkušený Belgičan, který stejně jako například Nieuwenhuis kombinuje silnici a cyklokros. Dlouho se na silnici nemohl prosadit, propadal se menšími týmy v Belgii, ať už to byl třeba Verandas Willems nebo kontinentální sestavy až v roce 2019. Během sezóny přestoupil do týmu Corendon Circus, což je vlastně dnešní Alpecin Phoenix, a tam naplno začal ukazovat, co v něm je, co má ve svých nohách, protože v roce 2019 se stal mistrem Belgie, vyhrál etapu v Dánsku nebo na Tyrenu Adriatiku, skončil třetí na závodě Brugge de Panne, což byl opravdu brutální závod v loňském roce, a navíc může těžit z toho, že tým Alpecin dostal letos pozvánky na všechny tři Grand Tour. A očekával bych, že Merlier se představí. Pravděpodobně to bude podle mě Giro, vzhledem k tomu, že v minulém videu zmiňovaný Jasper Philipsen se by měl být na Tour de France. A navíc, kromě toho, by měl Merlier jet jarní klasiky, spíše jako podpora pro Mathieu van der Poela, ale také Milan Sanremo, kde by mohl patřit k černým koním, protože je to sprinter, který určitě umí přejet kopec, umí ho přejet velmi obstojně, takže když ten závěr bude těžší z nějaké menší skupinky, mohl by patřit k velkým favoritům do toho spurtu. A společně s Mathieu van der Poelem a tedy Jasperem Philipsenem to bude hodně silná trojice na těch na klasikách a Mathieu van der Poel by tam nemusel být sám z toho týmu, jako jsme na to byli zvyklí, ale mohl by jich tam být víc z Alpecinu. Tak další můj závodník je Andrea Bajoli, což je tady tak jeden z těch objevů té loňské sezóny. Je mu teprve 21 let. Zkoušel ho ulovit nejprve tým UAE v roce 2018, kde závodil jako stážista, ale získal ho tedy až Deccan Quickstep, kde tedy má smlouvu až do konce té letošní sezóny. Letos se prosadil, když jsem poprvé jsme ho tak zaregistroval, když vyhrál etapu na Tour de Lane, kde tedy porazil i Primož Roglič ve sprintu v tom závěru. A jak víme, tak Primož Roglič má ty závěry hodně rychle a docela se v tom vyžívá, ale Andrea Bajoli teda dokázal i tak vyhrát tu etapu. Poté zkoušel ještě jet na Vueltě, tam má i například třetí místo v etapě, takže bylo vidět, že je to docela velký univerzál, umí vítězit, má hodně rychle zaprvé ty koncovky a zároveň umí velice rychle vyjet i dlouhá stoupání, takže ta jeho specializace by v budoucnosti mohla být ardenské klasiky, etapy na Grand Tour a může zkoušet i například i právě ty vrchařské etapy na Grand Tour. Takže mu teprve 21 let, takže je má mnoho prostoru, kam se ještě může ubírat a podle mě už letos by mohl přidat nějaké i větší vítězství. Mně se Bajoli líbil hodně na závodě Kopyho a Bartaliho na začátku září v loňského roku, kde vlastně dokázal vyhrát jednu etapu a týmovou časovku a celkově tam skončil na druhém místě. Na Vueltě jsem mu pak teda věřil trošičku víc, ale je to stále malý závodník a bylo to asi způsobeno i tím okouzlením z Joa Almeidy, který předváděl na Giro naprosto neskutečné výkony, takže jsme tak možná trošku čekali, že Bajoli ho napodobí. Bohužel postupně začal z té top ten couvat, až nakonec závod nedokončil, ale jak říkal Vojta, je to mladý závodník, který určitě má potenciál, velký talent a může nám ukázovat velké věci už v této sezóně. Já bych se posunul dál, protože mým dalším závodníkem je Felix Grosschartner z Bory Hansgrohe, 27-letý Rakušan. Podle mě pomalu dozrává v jednoho z hlavních lídrů Bory z těch tahounů týmu. Z rakouských týmů původně, třeba přes Felbermayr, se mihl v roce 2015 u Tinkoffu na stáži, ale neoslovil, pak si ho na dva roky vytáhlo CCC, odkud v roce 2018 přešel do Bory a v Boře dozrál.
protože vyhrál třeba závod kolem Turecka v roce 2019, což rozhodně není jednoduchý závod. Byl druhý na Tour of Guangxi v roce 2018, kde porazil například i Rigoberta Urana. Skončil čtvrtý na závodě kolem Romandie, byl devátý na Paříž-Nice a hlavně se dostal už loni do nejlepší desítky na Grand Tour, a to na španělské Vueltě, kde skončil devátý. Právě ve Španělsku se mně líbil ten jeho projev, byl velmi sympatický, naplno si myslím, že tam ukázal ty své schopnosti, co v něm je, a měl by letos podle mě patřit spolu lídrům Bory, měl by jet podle plánu, to vypadá, na Giro a Vueltu, takže uvidíme, co bude, a už letos se pustil do závodění na závodě Étoile de Bessèges, ale jako lídr Bory tam spadl hned v první etapě, ale naštěstí pokračuje, takže žádná zranění, a uvidíme, co nám přivede v této sezóně, opravdu se na něj na Giro zvědaví. Uvidíme, jak se bude doplňovat i do příštích let s Emanuelem Buchmannem, což je Patrikem Konrádem, co jsou ty hlavní další dva lídři na celkové pořadí Bory. To bude teda nebo určitě... Velkým Kildermanem. Nebo Velkým Kildermanem teď už. To bude určitě hodně zajímavé. Ale teď můj tady závodník, my jsme dlouho zvažovali se do toho seznamu zařadit, protože už to závodník, který je docela známý, a to je Mats Pedersen. A nakonec jsme se rozhodli, že na to, jaký má potenciál, tak se o něm podle nás nemluví tak jak by se mělo, protože Mats Pedersen už má mnohé úspěchy a podle mě, teda, no podle nás obou, ještě nějaké další přidá. Je mu teprve 25 let, je to odchoven z těch dánských kontinentálních týmů a od roku 2017 závodí za tým Trek. Už v roce 2017 například dokázal vyhrát závod kolem Dánska a poprvé tak ho zaregistrovala veřejnost v roce 2018, kdy dokončil závod kolem Flander na druhém místě, tenkrát ho porazil pouze Nicky Terpstra. V roce 2019 ovšem zaznamenal asi zatím největší úspěch své kariéry, tedy v tom proprošeném brutálním mistrovství světa v Yorkshireu dokázal získat duhový trikot. Tenkrát trochu překvapivě porazil Mattea Trentina, tam Štefana Kinga. V té skupině s ním byl i Matěj van der Poel, který poté ale odpadl. A Mats Pedersen se nakonec dokázal tedy získat své životní vítězství do této chvíle. Ale mluvil se dlouho o tom, že to bylo trochu náhoda, že vlastně měl trochu i štěstí, ale už v té loňské sezóně ukázal, že to úplně není pravda, protože ukázal za prvé, že je velice rychlý závodník do závěru, když vyhrál sprint, hromadný sprint v etapě kolem Polska, a poté má i druhé místo z první etapy na Tour de France, kde ho porazil Alexander Kristoff, a má také druhé místo z poslední etapy na Tour de France na Champs-Élysées, kde ho porazil Sam Bennett, takže ukázal, že prostě je velice rychlý závodník, ale zároveň výborný klasikář, protože tu výbornou sezónu završil ještě vítězstvím na Gent ve Belgii, což je jedna z největších klasik, těch belgických klasik. Takže já si myslím, že letos by to mohla být hlavní konkurence pro Matěje van der Poela a Wouta van Aerta, protože zaprvé si může rovnat ve sprintu a může si jim rovnat i na těch kopcích, na kostkách, protože je to velice vytrvalý závodník, což ukázal právě v Yorkshireu na mistrovství světa. Takže já věřím, že Mats Pedersen by letos mohl klidně získat i nějaké monumentální vítězství. Pedersen je určitě skvělý závodník, tím vítězství na mistrovství světa nás všechny šokoval, když to tak řeknu, ale loni potvrdil své kvality. Možná do těch úplně těžkých závodů si myslím, že bude muset ještě potrénovat, co jsme viděli třeba na Big Bang Tour v té poslední etapě, kde poměrně jasné vedení ztratil, ujeli mu tam všichni soupeři a Pedersen tam zůstal sám a byl takový docela bezradný, ale určitě nespochybňuje jeho kvality a Pedersena se rozhodně vyplatí sledovat. Já bych se posunul dál, protože můj další výběr je jezdec takový trošku podobný typ, jak Mats Pedersen, a to je Davide Ballerini z týmu Decani Quickstep. 26-letý Ital se nejprve po tom pelotonu tak potloukal, v roce 2016 se ukázal v Tinkoffu jako stážista, 2 roky jezdil v Androny, v roce 2019 jezdil v Astaně a pak až pro loňskou sezónu přestoupil do Decaniku. První výhry ale přišly v roce 2018, kdy vyhrál třeba etapu na Sibiu Tour nebo Memorial Marka Pantányho, ale nejvíce o sobě dal vědět až v té předloňské sezóně 2019, kdy vyhrál Evropské hry v Minsku a loni přidal k tomu vítěznou etapu na závodě kolem Polska. Navíc ho tým nominoval na Giro, na jeho premiérovou Grand Tour. Tam měl být spíše podle mě nějakým pomocníkem, rozjížděčem pro Alvara Hodega, ale tohoto Kolumbice absolutně zastínil a ve čtvrté etapě tam dokonce bojoval s Arnaudem Demarem o vítězství, což mu těsně uniklo. A já si myslím, že letos v týmu Decani Quickstep bude ten jeho progres nahoru pokračovat,
a že přinese nějaké další solidní výsledky a hlavně nějaká větší vítězství. A výborně se na Giro doplňoval právě s Michaelem Frolichem Vanorem, o kterém jsme už mluvili, takové oba dva jsou to podobní typy závodníků. Tak já se přesně zajím dál a budu mluvit o Sørenu Kragu Andersenovi. Další jméno, které již v pelotonu nějakou dobu působí, je mu 26 let a do profesionálního pelotonu vstoupil v roce 2016. Tenkrát vstoupil do tedy týmu Sunweb, dnešního DSM, a závodí zde i do této chvíle. Smlouvu má až do roku 2022. Poprvé se nějak prezentoval v roce 2017, výrazně, kdy se stal mistrem světa se Sunwebem v týmové časovce. Dobře zdájel i na závodě kolem Gent ve Velgem, kde si určitě vybavíte ten souboj možná s Gregem van Avermaetem, Jensen Konkelerem, Nicky Terpstrou, a to tenkrát i stahal po vítězství a nakonec to bylo 16. místo. V roce 2018 tedy získal etapu na závodě kolem Švýcarska a vyhrál také Paříž Tours, takže už má i takové větší výhry. A v roce 2019 získal i druhé místo na závodě kolem Algarve, kde tedy ukázal, že umí zajet i kopcovité týdenní závody, protože tenkrát prohrál jenom s Tadejem Pogačarem. No ale v roce 2020 jsme ho zaregistrovali už o něco více, protože vyhrál nejprve časovku na Paříž-Nice, poté vyhrál dvě etapy na Tour de France a docela suverénně tenkrát na Tour de France pokaždé ujel v závěru a nikdo se mu ani nedokázal přiblížit. A také dokázal vyhrát etapu na Big Bang Tour a navíc skončil v celkem pořadí na druhém místě, kdy ho tedy v závěru docela potom Soul překonal až Mathieu van der Poel. Takže Søren Kragh Andersen ukazuje, že je hodně velký univerzál. Umí zajet kopcovité závody, umí zajet klasiky, umí zajet časovky a letos by měl obět takřka všechny klasiky, takže já jsem na něj hodně zvědavý a myslím si, že tohle závodníka si budou muset ti největší favorité hlídat, protože může zautočit někde dál od cíle a už bude hodně těžké ho znovu chytit. Je to tak, Søren Kragh Andersen, ten jeho vlastně, jak se tak říká, tak na branku, a ten jeho talent a potenciál se postupně rozvíjí a v tuhle chvíli bude v týmu DSM patřit k jedním z největších hvězd. Bude to pravděpodobně hlavní lídr na ty dlážděné klasiky a tým si ho bude muset hlídat. Navíc po odchodu Marka Hiršiho na něm bude ještě větší tíha a já si myslím, že Søren Kragh Andersen je schopný, je už dost vyzrálý na to, aby ji unesl. Já se posunu dál, protože to je bude jeden z nejzkušenějších závodníků v našem seznamu, a to je Nasser Bouhanni, reprezentant týmu Arkea Samsic. Už 30-letý Francouz je vlastně jednou z nejkontroverznějších postav pelotonu. Jsou známé ty jeho incidenty, kdy se vlastně na hotelovém pokoji porval s jedním opilým, nevím, co to bylo, fanoušek, jestli to tak říct, ale prostě Bouhanni si tam zlomil prsty a nemohl kvůli tomu nastoupit na Tour de France například, a má i další podobné excesy. To jeho chování v těch závěrech je mnohdy kontroverzní, nebojí se vystrčit lokty, ale je to i někdejší vítěz etap na Giro, na Vueltě, a tu rychlost stále má. Jenže v té kariéře nemá štěstí, v FDŽ si vybírali mezi ním a Arnaudem Demarem, zvolili si Arnauda Demara, zkoušel štěstí v Cofidisu, tam nakonec přivedli Eliu Vivianiho a Bouhanni musel loni přejít do týmu Arkea Samsic, kde ty výsledky začaly přicházet, protože si připsal výhru na Saudi Tour a skončil druhý celkově za Philem Baumhausem, vyhrál na Tour de la Provence etapu, vyhrál menší francouzské klasiky a letos by se navíc měl dostat i do nominace na Tour de France a podle mě by ve sportech stále mohl patřit k černým koním, pokud se tedy s někým zase neporve. Tak podle mě se zase vrací do formy, připadá, už ho tady spoustu fanoušků odepisovalo, ale teď mi připadá, teď i když se jede v současnosti, se jede závod Étoile de Bessèges a tam ukazuje, že tu formu ještě má, tu výbušnost závěru ještě má, takže podle mě na Tour de France se na něj budou muset určitě dát všichni ti sprinteři pozor. No, já se přesunu dál, přesunu se k Rubenu Guerreirovi. To je tento portugalský závodník, kterému 26 let, taky už v pelotonu nějakou dobu působí. Je to odchovanec teda týmu Axel Hagens Bermans a v roce 2017 vstoupil za tým Trek do profesionálního pelotonu. Nebylo to moc úspěšné angažmá, zkoušel to jeden rok v Katiuše a až letos, tedy přes, nebo na minulou sezónu přestoupil do týmu EF,
kde se mi zdá konečně našel, protože on byl považován za velký talent, měl umístění v první měsíce na těch největších mládežnických závodech, ale poté, po tom přestupu do profesionální cyklistiky se mu moc nedařilo. Až tedy letos jsme ho mohli zaregistrovat, kdy nejprve na Tyrenu sahal po etapovém vítězství a tam ho překonal až Mathieu van der Poel, ale potom hlavně na Giro. Na Giro jsem podařil vyhrát tu 10. etapu do Rocca d'Assato pro Pršenou, kde porazil v závěru Jonathana Castrovieja a hlavně dokázal vyhrát i vrchařskou soutěž, vyhrál modrý dres. Takže kdy vlastně se držel krok i s těmi nejlepšími jezdci na celkové pořadí, takže ukázal, že ty vrchařské schopnosti má hodně dobré. Ten samý závěr roku nebyl pro něj úplně šťastný, protože v tréninku ho srazilo auto a zlomil si klíční kost. Takže v současnosti ještě se zotavuje, ale už by pomalu měl začít trénovat. A já si myslím, že právě letos by měl patřit k těm velkým závodníkům. A ještě se moc neví jeho program, ale já tak očekám, že by se měl znovu objevit na Giro a zase by tam mohl šát po celkovém pořadí, si myslím, ačkoliv ty etapy budou asi hlavní cíl pro něj. Od Rubena Guerreira úplně celkové pořadí nečekám, i když tým EF by měl všechny své lídry poslat na Tour de France, ale já si myslím, že Guerreiro spíše by mohl znovu obhájit nebo bojovat o ten modrý trikot, protože v té soutěži byl opravdu velmi silný a velmi dominantní. Každopádně já se posunu dál, protože mým dalším výběrem je Dylan Teuns, který reprezentuje barvy týmu Bahrain Victorious. Do velké cyklistiky ale vstoupil s týmem BMC a až od roku 2019, kdy vlastně se tým BMC transformoval v sestavu CCC, jezdí tento 28-letý Belgičan za Bahrain. A zatím ta jeho kariéra je naprosto, naprosto fenomenální, dokázal skvělé, má za sebou skvělé výsledky, je vítězem závodu kolem Polska, kolem Valonska, kolem Norska, má vítěznou etapu z Tour de France na La Planche de Belfie z roku 2019, byl třetí na Lombardii, byl třetí na Valonském šipu a na Flandrech byl sahal polo umístění v nejlepší desítce, takže ta jeho univerzálnost je naprosto neskutečná a letos má v plánu klasiky Omloop, Nieuwsblad, Courne, Brussel, Courne, Ronde van Vlaanderen, takže ty belgické zvolněné klasiky a měl být i všechny ardenské klasiky. A poté Tour de France, a já si myslím, že hlavně ty klasiky budou tím hlavním, kde bude nebezpečný, a to je jedno, jestli to budou ty dlážděné nebo ty kopcovité, může být nebezpečný ve všech typech terénu a navíc má co zlepšovat, protože ta sezona 2020 se mu úplně nepovedla, tam vyhrál pouze časovku, jeden jediný závod, a to byla časovka na závodě kolem Andalusie. A jestli napadlo mi najde tu formu z předchozích let, tak by na právě těch ardenských klasikách pro ně bude jeden z těch černých koní, který by mohl jednu z nich klidně i vyhrát. No, další závodník je Thijs Benoot, kdysi považován za asi jedno z největších talentů belgické cyklistiky, protože hned v prvním roce, kdy se stal profesionálem a vstoupil do týmu Lotto Soudal, tak hned v prvním roce obsadil páté místo na závodě kolem Flander, tehdy mu bylo čerstvě teprve 21 let. Ovšem poté tolik nenavázal na to očekávání. O rok později má páté místo z celkového pořadí na závodě kolem Polska, kde ukázal, že tady umí zajet i kopcovité závody. Ovšem asi jeho nejznámější vítězství v této chvíli je toho vítězství na Strade Bianche v roce 2018, kdy v tom propršeném brutálním ročníku dokázal udolat Wouta van Aerta a Romaina Bardetta a dojel si tedy pro toto asi zatím jeho životní vítězství, protože žádné takové velkou klasiku jsem zatím nepodařil vyhrát. Poté se předvedl až v loňské sezóně, se pamatujete určitě z Paříž-Nice, kde vlastně útočil na celkové pořadí, tedy ačkoliv v minulosti dokázal zajíždět výborné výsledky na těch klasikách, tak právě na Paříž-Nice šel po celkovém pořadí a v závěru tam dokázal vyhrát etapu a nakonec mu patřilo druhé místo celkově, kdy prohrál pouze s Maximilianem Schachmannem. Takže je to určitě hodně velký univerzál a já jsem na něj docela zvědavý, protože podle mě úplně nenavázá té očekávání, co se na něj kladla v počátku jeho kariéry. A teďka v týmu DSM podle mě by na něj měli hodně spoléhat, protože je to závodník, který má obrovský potenciál a ať už na těch klasikách, ať už na týdenních závodech, a zase by letos mohl vyhrávat, si myslím.
Když Berot určitě ten talent v sobě stále má a dokazuje to, protože skončil čtvrtý třeba na závodě kolem Švýcarska nebo na Tyrenu Adriatiku, což jsou poměrně těžké etapové závody. Jak Vojta říkal, na těch klasikách má také co říct a určitě je schopný do toho dění promlouvat a tým, pro tým DSM je to jedna z dalších karet, se kterou určitě mohou hrát a na kterou mohou spolíhat. A společně se Serenou Kragem Andersenem by měl na těch klasikách být lídrem. Uvidíme, podle mě se ta jeho specializace bude zaměřovat pomalu i na ty týdenní etapáky. Takže uvidíme, co dál. A já se teď posunu ke svému výběru dalšímu. Osmým mým jezdcem je Sergio Higuita z týmu EF Education Nippo. 32letý mladíčký kolumbijský vrchař má v sobě opravdu hodně talentu, což už jsme několikrát mohli poznat. Ten talent už projevoval dříve v nižších kategoriích v sestavě Manzana Postobon nebo v kontinentálním týmu Fundación Euskadi, do kterého přestoupil v roce 2019. Ale zajímavé je, že v něm nevydržel dlouho, pouze 4 měsíce a na konci dubna přestoupil do týmu EF, kde hned při svém debutu za tým EF v Kalifornii, na závodě kolem Kalifornie, skončil celkově druhý. Porazil ho pouze tady Pogačar, pak byl čtvrtý na závodě kolem Polska a 14. na Vuelte. Navíc byl čtvrtý i na mistrovství světa v kategorii do 23 let ten rok v Herogate. A loni navíc k tomu přidal titul mistra Kolumbie, vyhrál závod kolem Kolumbie, skončil třetí na Paříž-Nice v celkovém pořadí pouze za Maxem Schachmannem a Thiešem Benotem. Ale po té koronavirové pauze se mu nějak nepovedlo potkat se s formou. Na Tour de France se sice dlouho držel v druhé desíce, i když se od něj čekalo asi trochu víc, ale po pádu odstoupil v 15. etapě. A já si myslím, že letos po odchodu Daniela Felipe Martineze by ta jeho role mohla ještě vzrůst a měl by být znovu spolulídrem na Tour de France, kam ale by měli zamířit i Hugh Carty a Rigoberto Urán. A já jsem tady na tu trojici upřímně opravdu zvědavý, jak to DFM se hraje, jestli to tak opravdu bude, jestli opravdu Hugh Carty, Rigoberto Urán a Sergio Higuita pojedou na tour a pokud všichni pojedou na celkové pořadí, mohli by být opravdu, opravdu extrémně nebezpeční. Je to další z série těch jihoamerických vrchářů, který opravdu s tou těch dlouhých kopcích ve vysoké namorské výšce můžou dominovat. A už v minulosti právě dokázal, ať už na Paříž-Nice, Columbia Orly Pass, kde porazil tenkrát Egana Bernala, že může patřit těm nejlepším vrchařům a to s těmi dalšími dvěmi lídry EF může i po odchodu Martineze klidně útočit na nějaké hodně vysoké pořadí na Grand Tour. No, já se tady přesunu ale k dalšímu talentovi světové cyklistiky a to je Brandon McNulty. Tomu je teprve 22 let a je to odchovanec tedy týmu Rally Cycling, tedy této americké kontinentální stáje. A v roce 2020 podepsal svou první profesionální smlouvu s týmem UAE. A hned v prvním roce se ukázal, že by mohl patřit v budoucnosti k těm hlavním závodníkům na celkové pořadí na Grand Tour, protože především na Giro předvedl, že může patřit těm hvězdám budoucnosti, protože dlouho se držel v první desíce, hlavně po té druhé časovce, kde obsadil třetí místo a nestačil pouze na Filipa Ganu a Rohana Dennise, tedy dva mistry světa v této disciplíně, takže tam se asi bude za co stydět. A navíc po této časovce mu patřilo i čtvrté místo celkové klasifikaci, což bylo po dvou týdnech, bylo čtvrtý celkově na Giro. To už ukazuje, že přeci jenom v něm něco je. Ten třetí týden mu moc nevyšel a nakonec klesl až na celkové 15. místo, což ale při vlastně první účasti na Giro není vůbec špatné. A letos už vyhlásil, že chce jít Giro znovu a hlavním jeho cílem bude první desítka. A já si myslím, že ta první desítka je pro něj velice reálná a klidně i na nějaké vyšší příčky by mohl pomýšlet a v budoucnosti to může být i jeden z těch závodníků, který se bude prát o ty nejvyšší příčky. McNulty je v současnosti asi největší americký talent. Uvidíme, co dál, ale jak říkal Vojta, to Giro, ta nejlepší desítka je podle mě naprosto realistický cíl. McNulty se bude jenom zlepšovat, takže určitě se vyplatí sledovat letos. Můj další výběr je Mark Soler, tentokrát tady už 9. výběr. A je to 27letý Španěl, který začne svoji 7. sezónu s týmem Movistar. Nikdy nejezdil za jiný tým. Je to bývalý vítěz závodu Tour de l'Avenir z roku 2015,
a v týmu Movistar postupně v klidu rostl a v roce 2018 se světu ukázal v plné síle, když možná trošku překvapivě vyhrál závod Paříž-Nice, což v té konkurenci tehdy nikdo úplně nečekal. Ale rok 2019 pro ně znamenal sešup dolů. Na jeho hlavu se snášela kritika kvůli práci na Tour a kvůli výkonům na Vueltě. Ukazuje to vlastně i skvělý dokument od Netflixu The Least Expected Day, který sleduje a monitoruje dění, nebo sledoval a monitoroval dění v týmu Movistar. Ale Soler se v roce 2020 vrátil, vzpamatoval se, dal si věci do pořádku a vlastně byl jediným jezdcem Movistaru, který dokázal v sezóně 2020 přivést vítězství. Hned na úvod sezóny vyhrál jednu klasiku na Majorce a pak dokázal vyhrát druhou etapu na Vueltě. Na Tour i na Vueltě byl pak naprosto klíčovým domestikem pro Enrika Masse v jeho cestě za umístěním v nejlepší desítce a já jsem hodně zvědavý, protože by letos měl být jediným lídrem týmu na Giro, takže uvidíme, jak se mu povede ten tým vést, jak to zvládne a já si myslím, že Soler by mohl být už připravený na tuto roli a mohl by zaznamenat určitě skvělý výsledek. Podle mě top ten je naprosto reálná. No, po vítězství na Paříž-Nice v roce 2018 na něm byl docela kladen velký tlak a čekalo se, že to bude jeden z těch dalších vítězů španělských Grand Tour. Všem on je velice ambiciozní, což ukázal i na té Vueltě, kdy odmítal čekat na Naira Quintanu, protože doufal, že může vyhrát etapu. Ale teďka po odchodu tedy Naira Quintany, Mikel Landy, Alejandro Valverde už asi nebude usilovat o celkové pořadí tolik jako dříve na Grand Tour. Je tam pouze Miguel Angel Lopez, který by měl Tour de France a Marc Soler, myslím, že teďka už nebude tak velký tlak a konečně by mohl naplnit ta očekávání a na Giro může podle mě střídat i mnohem výše než je první desítka, protože ty jeho vrchavské schopnosti jsou velice dobré. Já se ale přesunu k Laurenci de Plusovi, což je tedy belgický závodník, kterému 25 let. Je to tedy odchovanec týmu Quickstep, kde závodil až do roku 2018. Poté strávil dvě sezony v týmu Jumbo, kde se konečně ukázal tedy cyklistickému světu, protože především na Tour de France v roce 2019 byl velká opera pro Stevena Kruijswijka při jeho cestě za tím třetím místem v celkovém pořadí. A navíc ještě v tom samém roce dokázal vyhrát celkové pořadí na Bing Bang Tour, což je, vzhledem tomu, že byl považován spíše za vrchaře, tak Bing Bang Tour je spíš takový ten závod pro klasikáře, takže ukázal, že je velice univerzální závodník. Ovšem v roce 2020 ta sezona mu moc nevyšla, střídal se tam zranění, ani moc závodních dní neměl, ale v roce 2000, no, pro letošní sezónu podepsal tedy docela překvapivě s týmem Ineos, kde tedy by měl být pravděpodobně lídr na ardenských klasikách a já si myslím, že na ardenských klasikách může patřit k těm hlavním favoritům, protože zaprvé se s ním nebude tolik počítat a je to závodník, který má určitě velký talent. Takže Laurence Plus tam může patřit těm nejlepším závodníkům a měl by objet i Tour de France, kde posílí už tak tu velice silnou sestavu, kde by mohl být i hlavní domestik pro ty lídry při cestě za tím na celkovým vítězstvím. Takže Laurence Plus pro tým Ineos je jednoznačně dobrá posila. Uvidíme, jak on třeba bude, jakého bude jeho ambice na celkové pořadí na Grand Tour do příštích let. V tom případě by asi měl z týmu Ineos odejít, protože tam těch lídrů je tam teďka až příliš. Ale pokud by se chtěl zaměřit na ty klasiky, tak tam asi prostor dostane, protože s Michalem Kviatkovským to může být velice dobrá dvojice. No, já jsem ohledně toho přestupu Laurence de Pluse trošku skeptický, protože se bojím, že v týmu Ineos se spíše ztratí, zapadne do takového toho průměru těch domestiků, kteří budou stále jenom pracovat. To vlastně něco podobného, co se stalo Michalu Květkovskému, ale pokud De Plus dostane možnost na těch klasikách, tak by tam měl být velkým lídrem a velkým hráčem, protože ty schopnosti na to určitě má a jsem tedy zvědavý, kam ta jeho kariéra se dál bude ubírat, jakým směrem. A já se přesunu k tomu poslednímu jménu, když už jsme tady měli Matse Pedersena a jeho kariérní vítězství na mistrovství světa v Harrogate, tak ten muž, kterého porazil, byl Matteo Trentin a toho jsem zvolil já, tohoto 31-letého velezkušeného Itala, který se vlastně přes tým Quickstep, Michelton a CCC dostal letos do sestavy UAE Team Emirates.
Trentin má bohatou úspěšnou kariéru za sebou, vyhrál etapy na Giro, na Tour i na Vuelte, je dvojnásobným vítězem Paříž Tour, je mistrem Evropy, kde přesportoval Matěje van der Poela a Wouta van Aerta, má právě už zmiňované stříbro z mistrovství světa 2019, takže možná největší kariérní porážka pro Matea Trentina. A těžko říct, Mateo Trentin v týmu UAE určitě bude stále velkým hráčem, podle mě především na těch klasikách, kde bys měl být spolulídrem s Alexandrem Kristofem. Typově jsou to podobní závodníci a myslím si, že oba dva si budou ochotní, budou si chtít pomoci a tým UAE může být velmi nebezpečný. Trentin to ukázal například loni, kdy dokázal jít třeba třetí na Gent-Wevelgem, byl výraznou postavou v týmu CCC na těch klasikách, kde zastupoval Grega van Avermaeta a opravdu jsem na Matea Trentina v týmu UAE zvědavý a i na ty jeho třeba sportérské ambice a na ten jeho další program. Za mě je Mateo Trentin docela nedoceněný závodník, protože on dokáže vyhrávat hromadné sporty, dokáže vyhrávat klasiky. Takové podle mě u něj platí, že čím je ten závod těžší, tím má on větší šanci na výhru, což už právě dokázal i na mistrovství světa v Yorkshire, kde sahal po vítězství, nakonec mu ho ukradl Mats Pedersen. Ale Mateo Trentin docela už čekám, kdy se mu konečně podaří zajet i nějaká ta monumentální klasika, jako je Paříž-Roubaix nebo závod kolem Flander, protože ten potenciál tam je a ačkoliv už není to nejmladší závodník, tak podle mě stále ještě má co dát a právě s Alexandrem Kristofem jsme na to hodně zvědaví, protože oba jsou to typově docela podobní závodníci a můžou zásadně ovlivnit to pořadí na těch největších závodech, na těch největších klasikách. Tak a to byla naše další dvacítka jezdců, od které se podle nás vyplatí sledovat, kteří by mohli být v této sezóně velmi dobří. Uvidíme, kolik z nich opravdu předvede to, co do nich vkládáme, kolik naplní ty naše ambice. A určitě nezapomeňte nám dát odběr, dejte nám like na to video a nebojte se, připravujeme i další videa, bude toho teďka poměrně nálož. Navíc se nám rozjela cyklistická sezóna, takže o nás nepřijdete a těch novinek a informací na vás budeme chrlit víc a víc. Takže já vám děkuji za vaši přízeň a za vaši podporu. Doplním znovu, dejte nám prosím odběr, dejte nám like, moc nám to pomůže. Sledujte nás na Facebooku, na Instagramu, všechny odkazy budou dole pod videem. Takže moc děkuji za pozornost a někdy zase naschledanou. Ještě doplním, že určitě se můžete podívat i na těch našich předchozích 20 jezdců, kde budete mít pod videem i všude spoustu odkazů, takže to se určitě taky můžete podívat a já vám taky děkuji za pozornost a zase se tedy asi brzy zase uvidíme. Na shledanou.